Zdravím vás, jsem Horst Fuchs a rád bych vám představil revoluční novinku mezi přístroji pro domácnost. Zde vidíte jednoho z nejideálnějších pomocníků vaší domácnosti, vysavač Ariat JetForce, který má neuvěřitelný příkon 2200 W. Nepřeháním, když tvrdím, že je to vysavač budoucí generace. I jeho zevnějšek je fantastický, špičkový italský design a určitě si ho oblíbí celá vaše rodina. Disponuje HEPA filtrem, který spolu s motorem o příkonu 2200 W se postará o dokonalou čistotu vašeho bytu. Poslechneme si, co si o tom myslí české hospodyně. Předtím, než jsem objevila tento výrobek, podívala jsem se na sortiment jiných výrobců. Cena tohoto vysavače byla mnohem výhodnější než cena ostatních, hlavně v porovnání s tím, jak je silný a s kolika různými doplňky ho lze použít. Pro mě je důležité, aby náš byt byl vždy čistý a hygienický, hlavně kvůli dětem. Je to uklidňující pocit vědět, že tento vysavač je opravdu silný a snadno si poradí s veškerou nečistotou. Ariat JetForce má jeden vzduchový filtr navíc, díky němuž vykouzlí jedinečnou čistotu ve vašem domově. Proto ho rád doporučuji všem, kdo má v rodině někoho s alergií na prach. Tento jedinečný vysavač je navíc nesmírně ekologický, je bezsáčkový, tím ušetříte další pravidelné výdaje. Ariat JetForce nabízí neuvěřitelně ekonomické a praktické řešení. Se starým vysavačem jsem se pořád trápila, musela jsem pravidelně vyměňovat sáčky, ale u tohoto všechno vyřeším několika jednoduchými pohyby. Nemusíte měnit žádný sáček, stačí prostě vysypat nádrž. Čištění Ariat JetForce je rychlé a jednoduché. Otevřu jeho zadní část, zde vidíte extra vzduchový filtr a zde je HEPA filtr. Je velice důležité, že filtr HEPA je snadno umyvatelný a jeho čištění je opravdu jednoduché. Snadno ho rozeberete a opět složíte, do stroje ho vložíte jediným pohybem. Hned je připraven k další práci. Má mnoho doplňků, proto mohu uklidit celý byt nesmírně rychle. Stačí pouhá půl hodina. Se svým starým vysavačem jsem uklízela 3 až 4 hodiny a často jsem musela použít i jiné úklidové prostředky. Intenzita sání je regulovatelná, proto je vysavač vhodný na úklid choulostivých záclon a bytových textilií. Má další velkou výhodu, protože při úklidu nemusím posouvat nábytek a když použiji různé nástavce, mohu snadno vyluxovat podlahu pod nábytkem. Představím vám sortiment doplňků. Zde vidíte hlavici na úklid podlahy. Délku kartáčů snadno nastavíte. Když je nastavíme na menší hodnotu, uklízíme parkety takto. S delšími kartáčky uklízíme koberce. Tato hlavice je ideální k úklidu prachu z okenních rámů, záclon a poliček. A zde je třetí hlavice, jejíž pomocí snadno uklidíme rohy a jiná nedostupná místa. Hlavice spojíme pomocí tohoto spojovacího prvku a nasadíme je na rukojeť. Hadice Ariat JetForce je překvapivě odolná, ať se snažím jakkoliv, nemohu ji poškodit. Podívejte se. Kvalitu poznáte na první pohled. Snažím se veškerou silou, ale nepoškodím ji. A to ještě není všechno. Pohodlně můžeme uklidit předměty, které jsou ve velké výšce, protože k Ariat JetForce patří teleskopická rukojeť. Její použití je snadné a nesmírně praktické. Ariat JetForce disponuje veškerým vybavením a spoustou užitečných vlastností, jejichž pomocí uklidíte svůj byt za rekordně krátkou dobu. A teď můžete získat tento jedinečný přístroj za neuvěřitelně výhodnou cenu. Tak neváhejte! Objednejte tento esteticky jedinečně výkonný praktický přístroj, který je díky doplňkům opravdu mnohostranný. Obrovská sací síla o příkonu 2200 W této revoluční novinky Ariat JetForce vám pomáhá odstranit veškeré nečistoty. Filtr HEPA a přidaný vzduchový filtr vážou nečistoty a proto je tento přístroj ideální volbou pro alergiky na prach. Ariat je ekologický a úsporný bezsáčkový vysavač. Má průhlednou nádrž a proto hned uvidíte, zda je plná. Její čištění je snadné, stačí několik jednoduchých pohybů. Teleskopická rukojeť a hlavice s jedinečným designem Arietu umožňují, abychom jeho pomocí snadno uklidili i těžko dostupná místa pod nábytkem. Doplňkové hlavice práci ještě více zrychlí a zjednoduší. Pomocí Ariat JetForce snadno vykouzlíte jedinečně čisté prostředí ve vašem bytě. Neváhejte, zavolejte a objednejte Ariat JetForce za neuvěřitelně výhodnou cenu. Získáte vysavač s HEPA filtrem, teleskopickou rukojeť, hlavici na úklid podlahy, hlavici na úklid čalounění a zúženou hlavici na úklid rohů. Revoluční novinka vysavač Ariat JetForce je vaším ideálním pomocníkem. Je to vysavač budoucí generace, je opravdu jedinečný díky exkluzivnímu italskému designu. Ariat JetForce v České republice od Mediashopu. Zavolejte a objednejte okamžitě.